všude náhoda, rozbor akordů, část A1. Proč? Protože to je H-mol. Stání klame, to je v podstatě jako D, jim, lomeno 7, anebo taky to v podstatě, když se podíváš, B, B, plus, jo, takový. Stání klame, protože každý máme, jo? Takže D, D, A7, zada D, C, D7. A tím nastupujeme do toho jiný gedur, to je základní. Život je C7 nebo C9. Jednou si dole, jednou G7 a C7. Yeah.